V první řadě pro vás mám důležité prohlášení pana Jiřího Kobzy, buď je to z jeho Facebooku nebo z Twitteru, nevím, ale poslal mi to Martin Dukát. Tak jdeme na to. V souvislosti se včerejším schválením vládou návrhu o nakládání se zbraněmi v některých případech ovlivňujících vnitřní pořádek nebo bezpečnost České republiky, který média prezentují jako zákaz domobran, jsme se rozhodli stišit zde trochu vášně a potřebné k tomu lecos vysvětlit. Takže jde o návrh zákona o nakládání se zbraněmi v některých případech ovlivňujících vnitřní pořádek a bezpečnost. V závorce sněmovní tisk číslo 669, zkráceně nadstavbový zákon, čímž je myšleno, že jde o nadstavbu vůči zákonu o zbraních. Pokud vše půjde standardně, mohl by nadstavbový zákon začít platit v polovině roku 2020. Tento nadstavbový zákon připravilo během posledních 2 let ministerstvo vnitra a diskutovali o něm čile i pracovní skupiny, které ministerstvo vnitra svolalo k přípravě nové zbraňové legislativy, a to včetně naší Ligy Libé, která zde vše intenzivně připomínkovala s úředníky ministerstva vnitra, kteří byli velmi otevření rozličným názorům a rozhodně nemají snahu nějak poškodit či dokonce zotročit české majitele legálních soukromých zbraní. O tomto často a nemálo diskutovala. A tak se podařilo společně najít nejen četné kompromisy, ale v mnohém dokonce nám tvůrci onoho zákona dali za pravdu a zapracovali některé naše námitky a dokonce při úpravách textu vzali v úvahu některé naše nemalé obavy, neboť každý zákon se dá následně nějak nešťastně uchopit či dokonce zneužít. Na téma nadstavbového zákona bylo možné narazit za posledního čtvrt roku v médiích pod novinářskou zkratkou v uvozovkách Vnitro, v závorce Hamáček, poslanci vláda chce zakázat domobrany. Ve skutečnosti ale nadstavbový zákon především upravuje pro nás mnoho dalších důležitých věcí. A s těmi domobranami je to navíc trochu jinak. Nadstavbový zákon je totiž nezakazuje, což novináři s gustem tvrdí a šíří tak nelibost občanů a paniku, což oni ale rádi. To, co tato legislativa zakazuje a stanovuje na to pokutu, je vytváření ozbrojených paramilitárních skupin, které chtějí za použití zbraní prosazovat nějakou ideologii. Skoro by se zdálo, že něco takového není možné ani dnes, ale ku podivu, pokud by se nejednalo o nějakou v uvozovkách zlou ideologii, například hlásání rasové nesnášenlivosti, tak současný právní řád by si s vyzbrojováním bojůvek a dobrovolnických praporů nedokázal příliš poradit. Ten zákaz tudíž rozhodně nedopadá ani na sportovní kluby nebo myslivecké spolky, neboť ti neprosazují žádnou ideologii za použití zbraní, ani na dobrovolný výcvik ve střelbě, a výcvik není prosazování ideologie, ani na branné spolky nebo bezpečnostní agentury, ale samozřejmě se tím ani nějak nemění právo na sebeobranu. V závorce to také není žádná ideologie. Naproti tomu nadstavbový zákon upravuje zásadní věc, což je pro nás hlavní, ale média to nijak většinou nezmiňují. Takzvaný systém střelecké přípravy, což bude dobrovolný státem garantovaný systém akreditovaných kurzů pro výcvik ve střelbě, používání zbraní a tak dále. Jednu část systému střelecké přípravy,
která se bude týkat vnitřní bezpečnosti, například tedy nutné obrany, rizik týkajících se měkkých cílů a tak dále, bude garantovat ministerstvo vnitra a druhou část, která se bude opírat o použití zbraní v oblasti zajišťování obrany České republiky, bude pak organizovat ministerstvo obrany. Pod tím systémem střelecké přípravy si nelze představovat nějaký nový svazarm, nebo snad dokonce něco jako v uvozovkách šedý mor. Bude to spíš akreditace kurzů, které budou poskytovat tak jako dnes různé školící firmy, spolky a střelecké kluby. Z účasti na systému střelecké přípravy ale kromě zlepšení vlastních dovedností poplynou i některé velmi konkrétní výhody, konkrétně možnost získání tzv. Aprobace, což bude fakticky nákupní povolení na zbraň bez ohledu na velikost zásobníků, sklopky a tak dále. A teď je tady závorka a tři vykřičníky. Takže je to zřejmě velmi dobrá zpráva. A dál pan Kobza pokračuje a v závorce třeba možnost nosit, co by braně bezpečnostní záloha státu i zatím zapovězené náboje ve zbrani. Celý systém střelecké přípravy bude vytvářet takzvanou stanovenou zálohu státu pro reakce na krizové stavy či ohrožení státu. Jinými slovy, pokud by pak stát někoho třeba na základě branného zákona v době krize odvedl výkonu vojenské služby, asi k výkonu vojenské služby, bude už vědět, že ta osoba má za sebou tyto kurzy v nakládání se zbraněmi a je tedy nějakým způsobem využitelná lépe než v uvozovkách člověk z ulice. Nadstavbový zákon dokonce počítá do budoucna i s možností převádění zbraní, střeliva a podobného materiálu přímo od státu účastníkům systému střelecké přípravy. Věště čerstvé paměti máme, že ze zákona o zbraních bylo v roce 2016 vypuštěno ustanovení umožňující vládě nařídit legálním držitelům odevzdání zbraní státu v případě některých krizových stavů. Problém je, že ale podobné, byť o něco mírnější ustanovení paragraf 7 zůstalo doposud v krizovém zákoně. Nadstavbový zákon toto ustanovení krizového zákona ruší a sám stanovuje některé možnosti speciálních opatření v době krizových stavů a zároveň přináší dvě podstatné novinky. Jednak umožňuje pro dobu krizového stavu mimořádné podmínky nakládání se zbraněmi i uvolnit, například dokonce povolit viditelné nošení, a jednak, a to hlavně, výslovně stanovuje, že žádné mimořádné opatření nesmí být v rozporu se zájmem legálních držitelů na ochranu života, zdraví nebo majetku. Jinými slovy, teprve teď se tímto díky bohu opravdu ruší možnost, aby stát v době nějaké krize zbraně prostě zabavil. Nadstavbový zákon dále obsahuje i několik dalších změn. Například zakotvuje pravidla pro používání zbraní příslušníky bezpečnostních sborů a strážníky obecních policií v době mimo službu. A nebo zavazuje vládu k tomu přijmout speciální opatření k zajištění bezpečnosti dat o zbraních po dobu případné krize, a to takových, aby se v nejkrajnějším případě zabránilo i tomu, aby se taková data nemohla dostat do rukou nepřátelské moci, což v praxi například po napadení našeho státu či v jiné podobné situaci znamená vymazání CRZ a zabránění tak jednak perzekuci majitelů soukromých zbraní nějakou cizí mocí, jejich systémovému a plošnému zabavování a případně usnadnění vzniku efektivního odboje proti nepříteli a okupantům naší vlasti.
Poznámka: vzpomeňme z historie, jak se po obsazení naší země nacistickým Německem tehdejší odboj potýkal s bolestným nedostatkem zbraní. Návrh nadstavbového zákona tedy přináší řadu dalších změn, které snad nebudou v budoucnu příliš potřeba, ale pokud by potřeba byly, tak by nám jako České republice mohly velmi chybět, pokud bychom je neměli. Takže už jsem trochu jasnější, neboť, jak se říká, chytrému na pověs. PS. A všimněte si prosím, že slovní spojení Evropská unie nebylo v tomto textu ani jednou použito. Tak tolik vysvětlení pana Kobzy k nadstavbovému zákonu a k těm domobranám. A já vám teď už, vážení a milí přátelé, děkuji za pozornost a těším se s vámi naslyšenou opět zítra u pořadu Znalosti znamenají moc a hned potom Letem světem internetem, kde doufám, že se budeme moci věnovat už i dalším událostem a informacím, protože se toho děje povícero. Nicméně ten Blízký východ přece jenom si myslím, že je nejdůležitější, tak proto jsem tomu opět věnovala čas. Mějte krásný večer a já předávám vysílení do studia Kladno, kde na vás již čeká paní Soňa Zikmundová, Martin Dukát, no a především velice milý host paní Monika Piloni. Mějte krásný večer.